krátké poselství. I really want to preach it, you know. A opravdu to chci kázat. Because I've been working so much. Protože jsem tak těžce na tom pracoval. So let's just give the worshippers a big hand. Takže prosím poděkujme chválícímu týmu, zatleskejme jim. Thank you so much. Praise God. Sláva Bohu. It's wonderful with good worship. Je úžasné, když máme dobrou chválu. Opens to the Holy Spirit. Protože to otvírá dveře Duchu Svatému. So when you worship God like a když uctíváš Boha tímto způsobem, the anointing is released. Tak je uvolněno pomazání. And you see how people are touched. A pak vidíš, jak jsou lidé dotčeni. Amen. Amen. You see how people are touched. Vidíš, jak se Bůh dotýká lidí. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sláva jménu Ježíšovu. But you know, when I got the invitation to come, když jsem přijmul tu pozvánku sem přijít, the Lord just gave me word. Tak mi Pán dal slovo. And first, let me just say this first. A na prvním místě řeknu toto. I am so happy to be here. Jsem tak šťastný, že tady mohu být. I am so honored to be here. Jsem tak poctěný, že tady mohu být. And I feel at home. A já se tady cítím jako doma. I would say this is almost like my second spiritual home. Já bych řekl, že tohle je skoro jako můj druhý duchovní domov. Because when I come here, protože když sem přijdu, first we have Pastor Michal and Jana. Nejdřív se setkám vždycky s Michalem a Janou. We have a constant relationship. Máme neustále jsme ve spojení. And they have become good friends of ours. A jsou to naši velice dobří přátelé. So that's amazing to be together in the ministry. Takže je vždycky skvělé takto být společně ve službě. And then we have so many other brothers and sisters. A pak tady máme tolik spoustu jiných bratrů a sester. And we've been together many times. Se kterými už jsme se tolikrát setkali. The pastors and leaders. Jako pastoři a vedoucí. And then I know so many faces here. A pak tady rozeznávám vždy tolik tváří. So every time I come, pokaždé když přijedu, I see those nice faces. Tak vidím tyhle krásné tváře. I can speak Greek with someone. Někdy mi můžu mluvit v řečtině. I can speak Norwegian. Můžu mluvit norsky s někým. Etc. You know. A tak dále. So it's like family. Je to jako rodina. And that's really wonderful. A to je opravdu nádherné. So thank you for inviting me. Děkuji, že jste mě pozvali. But I just got a word. Ale přijal jsem slovo for tonight. Pro dnešní večer. And that is in Proverbs. A ten je v přísloví 16:4. And that's where we are going to begin. A tam začneme. Then let's see. A uvidíme, co se bude dít. But this was the word that I got. Ale tohle bylo slovo, které jsem přijal. The Lord has made everyone. Hospodin všechno udělal for his purpose. Pro svůj účel. V angličtině mají the každého. Lord has made everything for his purpose. Bůh udělal všechno pro svůj účel. And really the message tonight a opravdu mé dnešní poselství is about a very interesting person. Je o velice zvláštní osobě. It's about you. Je to o tobě. Can you turn to your neighbor now and say, můžeš se podívat na souseda, obrátit se na něj a říct, it's about you. Je to o tobě. And you are a very interesting person. A ty jsi velice zajímavý člověk. Amen. Amen. Because for God you're interesting person. Protože pro Boha jsi zajímavý člověk. How do we know that? Sorry. How do we know that? A jak to můžeme vědět? That you're an interesting person for God. Že jsi zajímavý pro Boha? Well, actually Jesus died for you. Ve skutečnosti Ježíš za tebe, pro tebe umřel. He didn't die for the collective. On nezemřel za nějaký kolektiv. Or something like that. Nebo něco jiného takového. On zemřel za tebe. And you are important. A ty jsi důležitý. And actually my message tonight. Ve skutečnosti mé dnešní poselství. Is that you are the hope of Europe. Je, že ty jsi nadějí pro Evropu. You are the hope of Europe. Ty jsi nadějí Evropy. Because we can think about how, what do we do about Europe? Protože můžeme si říkat, co můžeme udělat s Evropou. And who is the key person in God's plan? A kdo je tou klíčovou osobou v Božím plánu? How is God going to reach Europe? Jak Bůh zasáhne Evropu? Because Europe is suffering. Protože Evropa trpí. Europe is suffering. Evropa trpí. From deadly diseases. Od smrtelných nemocí. Europe has problems. Evropa má problémy. Secularization. Sekularizace. Islam. Islamizace etc. a tak dále. Big problems. Velké problémy. And who is gonna fix it? A kdo to napraví? Is it Benny Hinn? Bude to Benny Hinn? Or is it this or that person? Nebo ten, nebo tamten? Or this or that person? A nebo tenhle možná? Actually, God is smart enough. Ve skutečnosti Bůh je chytrý natolik, to invest in you. Že investoval do tebe. Because the big names, protože ta velká jména, if he would, invest in the big names, jestliže investoval do velkých jmen, man,
The big names can fall. Tak velká jména mohou padnout. The big guys can fall. Ti velcí chlapi můžou spadnout. Amen. Amen. But he is investing in a people. Ale on investuje do svého lidu. He's investing in a royal priesthood. Do toho královského kněžstva. A new people. A do a new people. Do nového lidu. And you're part of that people. A ty jsi součástí toho lidu. Not just a people now. A nejenom nějaký lid. But you. Ale ty. Because you are where you are. Protože ty jsi tam, kde jsi. You are who you are. Ty jsi kým jsi. You have the history you máš have. Tu historii, kterou máš. Tu minulost, kterou máš. You have the family you máš have. Rodinu, kterou máš. Everything. To všechno is there for a purpose. Je tam za jistým účelem. Isn't that good? Není to dobré? Say, I have such a bad background. Ty si říkáš, že já mám tak špatnou minulost. I was just in drugs forever. Prostě jsem byl dlouho v drogách. And then I was saved. Pak jsem byl spasený. I mean, I really love the guys that were in drugs. Já opravdu miluji lidi, co byli drogově závislí. Because when they get saved, protože když jsou oni spasení, they have been in hell already, oni už byli v pekle, víte? And they don't want to get back. A oni už se tam nechtějí vrátit. Amen. Amen. Do we have anyone here that's been máme saved tady někoho takového, kdo byl zachráněný od drog? You know what I'm talking about. Takže víš, o čem mluvím. You are not going back to hell. Už se nevrátíš do pekla. I know a church in Siberia. Znám v Sibiři jednu církev. Actually, they have one 100 churches. Ve skutečnosti tam mají stovku církví. And they are starting churches all the time. A začínají neustále nové církve. Every pastor. A každý pastor is a former drug addict. Je bývalý drogově závislý. Maybe more than 100 now. Možná více než 100. They start on the streets. Začali na ulicích. They pick people up on the streets. Prostě sebrali lidi z ulic. And they raised them up in Christ. A pozvedli je v Kristu. And as they are stable in Christ. A když jsou ustanoveni v Kristu. They put a ministry on them. Tak na ně vložili službu. And that is to go to a new city. A to je, že mají jít do nového města. And start a church. A začít tam církev. And start on the streets. A začali zase na ulicích. And find a drug addict. A našli zase ty drogově závislé. Why is that so? A proč je to tak? Because God has done every person for his purpose. Protože Bůh učinil každého člověka pro svůj every účel. Každý člověk je pro Boha hodnotný. Amen. Amen. Every person každý is člověk to God. Je hodnotný pro Boha. Because he has his history. Protože on má svoji historii. Ona má svoji minulost. On má možná své pozadí. Ona má nějakou minulost. Amen. And all these things a všechny tyhle věci tě dělají velice strategickým because člověkem. God is sending protože Bůh tě vysílá into places, na ta místa, I never could go. Kam bych já nemohl nikdy but jít. You could go ale there. Ty tam můžeš jít. Amen. Amen. And you know what? A víš co? God made man. Bůh učinil člověka. God made Adam and Eve. Bůh stvořil Adama a Evu. But there was a failure, wasn't it? Ale byl tam pád, že ano? Because they were sinning. Protože zhřešili. They were falling away from God. Odpadli od Boha. Amen. Amen. And everything was like destroyed for God. A všechno bylo pro Boha zničeno. And since then he has been waiting for you. A od té doby on čekal na tebe. He has been waiting for a humanity. Čekal na lidstvo. He has been waiting for men and women. Čekal na muže a ženy. That are saved. Kteří jsou spaseni. That are paid with the blood of Jesus. Kteří jsou vykoupeni krví Ježíše. That are free kteří in jsou Christ. Svobodní v Kristu. And that can go into the world. A kteří můžou vyjít do světa. And do what Adam a dělat to, co měl dělat. Adam. Amen. Amen. You know, Adam is the first Adam. Adam jako první Adam. Jesus is the second Adam. A Ježíš je druhý Adam. And you are the third Adam. A ty jsi třetí Adam. You say I'm Eve. Já jsem Eva, ale. That's okay. To je v pořádku. You are the third Adam anyway. Jsi stejně třetí Adam. Because Jesus is not the second Eve. Protože Ježíš není druhá Eva. Okay? You're not feminist here. My nemáme tady feminist. Že? Hallelujah. Tak Jesus. So God had a plan. Bůh měl plán. To get humanity back to him. Aby zase získal lidstvo pro sebe. To get all these interesting people. Aby získal všechny ty zajímavé lidi. Men and women. Všechny tyhle muže a ženy. Back to him. Zase zpátky k sobě. So that they could. Aby oni go out into all mohli the world vejít do celého světa and preach the gospel. A kázat evangelium. To all creatures. Celému stvoření. Amen. Amen. Because you have things. Protože
Máš určité věci, které já nemám. I have things, já mám jisté věci, ale ty máš věci, které zase nemám já. I'm limited. Já jsem omezený. I'm limited to my world. Jsem omezený pro svůj svět. Amen. But you can go into your world. Ale ty můžeš jít do svého světa. And as you go into a tak, jak vyjdeš do svého světa, God can do a fantastic thing in this world. Tak Bůh v tomto světě může udělat úžasné věci. And I am absolutely convinced, a já jsem přesvědčený, that the hope of Europe, že naději Evropy jsi ty. The hope of Europe. Ty jsi naději Evropy. Not this or that big to není ten nebo tam ten velký kazatel, that you have seen on YouTube, kterého jsi viděl na YouTube, or you had read their books, nebo jsi četl jeho knihy. Because they can fall. Protože oni mohou padnout. But when you, ale když ty, when a big people, ten velký lid, is moving out into the world, se pohne do světa to witness about Jesus, a bude svědčit o Ježíši in their world, ve svém světě. Amen. Amen. Then God is going to reach so much longer. Potom Bůh se může vztáhnout tak mnohem dál. This is called, a tohle, the ministry of the believer. Se nazývá službou věřícího. And I believe that God in these days, a já věřím, že Bůh v těchto dnech, is very keen to raise up the ministry of the believer. Mu velice záleží na tom, aby pozvedl službu věřícího, protože skrze službu věřícího, he is going to be able to fulfill the great commission. Bude schopný naplnit velké poslání. Hallelujah. Hallelujah. And I will take you now to Acts. Teď půjdeme do Skutku. And Acts 9. Skutky 9. And this is about, you think it's about Paul. Možná si řeknete, to bude o Pavlovi. If you know the Bible. Jestli znáš svoji Bibli. Acts 9 is about Paul. Skutky 9 jsou o Pavlovi. But it's not just about Paul. Ale není to jenom o Pavlovi. It's about one believer. Je to o jednom věřícím. That comes into history. Který se zapisuje do historie velice speciálním chvílí. And then he disappears. A potom najednou zmizí. But he had a very special role. Ale měl velice speciální úkol. In Act 9, ve Skutcích 9 čteme from the 10th verse, od 10. verše. And you, I think you can read, myslím, že to můžeme přečíst v češtině od 10. And to the 18th. Do 18. V Damašku byl jeden učedník jménem Ananiáš. Pán mu ve vidění řekl: Ananiáši, a on řekl: zde jsem, pane. A pán mu řekl: vstaň a jdi do ulice, která se nazývá Přímá, a v Judově domě vyhledej Saula jménem Tarského. Hle, právě se modlí. A uviděl ve vidění muže jménem Ananiáš, který vešel a vložil na něho ruce, aby opět viděl. Ananiáš odpověděl: pane, slyšel jsem o tomto muži od mnohých lidí, kolik zla učinil tvým svatým v Jeruzalémě. Také zde má od velekněží plnou moc spoutat všechny, kteří vzývají tvé jméno. A pán mu řekl: jdi, neboť on je mou vyvolenou nádobou, aby přinesl mé jméno před národy i krále a syny Izraele. Ukáže mu, co všechno musí vytrpět pro mé jméno. Ananiáš odešel, vstoupil do toho domu, vložil na něho ruce a řekl: bratře Saule, pán Ježíš, který se ti ukázal na cestě, kterou jsi sem šel, mě poslal, abys opět viděl a byl naplněn Duchem Svatým. A hned, jak by mu z očí spadly šupiny, zase viděl, vstal a byl pokřtěn. I didn't understand one word. Nerozuměl jsem ani jedno slovo. But that's okay. Ale to je v pořádku. That's interesting, you know, it's so different languages. Yes. So I hear král sometime. Slyším král někdy. Like that, you know, něco takového rozeznám, ale anyway, to je všechno. We have the same Bibles. Máme stejné Bible. So Ananias. Ananias, jak jsme tady četli. Ananias. He's an anonymous person. On je neznámý prakticky. You know, I mean, we just know these verses about him. A tyhle verše o něm můžeme číst. They didn't write big things in church history about him. Nenapsali o něm velké pojednání v církevní historii. And I went on the internet to look at Ananias. Vyhledal jsem si Ananiáše na internetu. You have three Ananias. A máme tři Ananiáše. If you read about this Ananias, vy budeš číst o tomhle Ananiáši. Three lines or four lines. Jsou tam možná tři, čtyři řádky o něm. Like něco takového. Ananias is standing in the ministry of the believer. Ananias stojí ve službě věřícího. So what is Ananias doing? Takže co tady Ananias dělá? First, Ananias is living with Jesus. Nejdříve Ananias žije s Ježíšem. He's living with the Lord. On žije s Pánem. He's living in prayer. On žije na modlitbě. He's praying one on day se to God. Modlí k Bohu. He comes before the Lord one přichází day. Před Pána jeden den. And as he is before the Lord. A jak je takto před Pánem, tak to je asi pravděpodobně každý den, protože je to židovský věřící a oni začínají a končí každý den modlitbou. A jednou, když se takhle modlí, Pán k němu promluví.
And he says, Ananias. A říká Ananiáši. And the Lord comes in a vision. A Pán se mu ukáže ve vizi. And he says, Here I am, Lord. Říká, tady jsem, Pane. And now the Lord speaks to him. A teď k němu Pán promluví. In a very detailed way. Velice detailním způsobem. He's instructing him. Dává mu instrukce. To go to a certain street. Aby šel do určité ulice. To a certain house. Do určitého domu. And look for a certain man. A aby vyhledal určitého muže. And he tells him that he's praying. A říká mu, že ten muž se modlí. And Paul. A Pavel. He has actually seen Ananias in a vision. Vidí také Ananiáše ve vizi. Wow. Wow. I mean, do you really see a believer in a vision? Vidíš někdy ve vizi věřícího? Is a believer important? Jestliže je věřící důležitý. Is one of those normal people? To je jeden z těch normálních lidí. A normal man, a normální člověk, muž nebo žena. You know, a plumber. Možná je to instalatér. Or a carpenter. Nebo tesař. Or a bus driver. Nebo řidič autobusu. Or a salesperson. Sorry. Salesperson. Nebo nějaký prodavač. Etc. You can fill in your own. Můžeš si tam dosadit jakékoliv povolání, svoje povolání. Is that person important? A je ten takový člověk důležitý? Yes, that person ano, is so ten člověk je tak důležitý. The believer is so important. Věřící je tak důležitý. Michal, listen to me now. No, poslouchej mi, Michal. Listen. Naslouchej. Paul never saw you in a vision. Pavel tě nikdy neviděl ve vizi. Even if you're such an important brother. Dokonce i když jsi tak důležitý bratr. But he saw the believer. Ale on viděl věřícího. He saw Ananias. On viděl Ananiáše. He saw the believer. Viděl věřícího. And this Ananias is coming to you. A tento Ananiáš tobě přijde. Amen. You know the Lord is talking about you. Víš, Pán o tobě mluví. Amen. Amen. You're an important person. Jsi důležitá osoba. So the Lord is saying. A Pán tady říká. Paul has shown a vision on with Ananias. Pavlovi ukáže vizi o Ananiáši. Ukáže mu tu vizi, že Ananias přijde do toho domu, že na něho skládá ruce, aby mohl opět vidět. A Ananias se vystraší. Pane, ale tenhle Saul, ten je známý. On zabíjí lidi, jako jsem já. On zabíjí křesťany. Prosím, Pane, tohle není až tak dobrý. Ale Pán říká Ale Pán to Ananiášovi vysvětlí, že Pavel o tom ještě neví. Ty věci, které Pavel ještě neví. To, co ví Ananiáš. Protože on má službu věřícího. On je klíčovou osobou. V ten klíčový čas vejde do klíčového domu. Ke klíčovému služebníku. V církevní historii. Amen. And he will tell Paul. A on řekne Pavlovi. What's going to happen in his life? Co se stane v jeho životě? Amen. Amen. Ananias went his way. Ananias tedy odejde. He entered the house. Vstoupí do toho domu. And he laid hands on him. A vloží na něj ruce. And he said something. A řekne mu určité věci. And he ministered healing to him. A prakticky mu slouží uzdravením. So Ananias. Takže Ananias. But I mean, it wasn't Benny Hinn now. Nebyl to Benny Hinn. You understand that? Rozumíme tomu, že ano? Someone. Někdo tomu rozumí. Wasn't Benny Hinn, it was Ananias. Nebyl to Benny Hinn, byl to Ananias. Amen. Amen. Ananias, he gets the authority. Ananias má takovou autoritu, aby šel a vložil ruce na Pavla, aby přijal zpátky svůj zrak. Amen. Amen. And when he does it, a když se to stane, he can see again. Tak může znovu vidět. And what happens more? A co se stane ještě when víc? Ananias is anointed with the Holy Spirit. Že Ananiáš ho vlastně se modlí, on je naplněný Duchem Svatým, tak jako jsi ty. Je tady někdo naplněný a pomazaný Duchem Svatým? Já jsem ze Švédska a vím, že Češi a Švédové jsou stejní, taky stydliví. Nejsme až tak divocí, že? Když bys kázal v Polsku, tak to máš úplný vlny. Anyone filled with the Spirit here? Je tady někdo naplněný duchem? Several are filled with the Spirit in your church. Máš tady několik lidí. Začít teda gratuluju. Jsou naplněni duchem. Just as Ananias, you tak are filled jako with the Ananias, Spirit. Ty jsi naplněný duchem. And now Ananias can lead Paul into the Spirit. A teď Ananias může vést Pavla do ducha. Think about this, k duchu. Přemýšlej o tom. Paul of Tarsus. Pavel z Tarsu. One of the biggest people in history. Jeden z největších lidí v historii. He wasn't filled with the Spirit. Nebyl naplněný duchem. Until you came. Dokud jsi nepřišel ty.
until the believer came. Dokud nepřišel věřící. And when the believer came, a když přišel věřící, and laid his hands, a vložil na něho svoje ruce, on Ananias, on Ananias, on Paul, na Pavla, thank you, on Paul, na Pavla, what happened? Co se stalo? Paul, Pavel, that would teach us about the Holy Spirit. Který nás bude vyučovat o Duchu Svatém. We write chapter after chapter který bude psát kapitolu za kapitolou o Duchu that Svatém. Speak in tongues more than anyone else. Který bude mluvit jazyky víc než všichni ostatní. Paul, Pavel, got filled with the Spirit. Byl naplněný Duchem. Through the ministry of the believer. Skrze službu věřícího. Through Ananias. Skrze Ananiáše. Does anyone like this? Líbí se to někomu? Or should I go home? A nebo mám jít domů? Should I go home? Mám jít domů? Or is this a good message? A nebo je to dobré poselství? That you can lay hands že ty můžeš vložit ruce na někoho and they can be filled with the a Holy oni můžou být naplněni Duchem Svatým and they can be a můžou být změněni and they can become a můžou se stát ti, kteří otřesou světem. Just because you live together with God. Jenom proto, že ty just because you listen to God. Žiješ s Bohem a nasloucháš mu. Sorry. Maybe I get too wild here. Omluvte mě, možná jsem se trošku rozvášnil. I'm a doctor. Já jsem doktor. I'm a professor. Já jsem profesor. Okay, I should be a bit more. Měl bych být takový. This is a good message. To je dobrý kázání. You have a tremendous authority. Máš úžasnou autoritu. You have a tremendous equipment. Jsi úžasně vybaven. You can do amazing things. A můžeš dělat úžasné věci. For God. Pro Boha. You can write history. Můžeš přepsat historii. I like girls. I have three daughters. Já mám rád holky. Já mám tři dcery. So when I see a nice girl like this, když vidím takovou pěknou holku, tak je to jak kdyby to byla moje dcera. Hallelujah. Hallelujah. So the ministry of the believer is the key to reach Europe with the gospel. Služba věřícího je klíčová pro zasažení Evropy. Amen. Amen. Can you say hallelujah? Můžeš říct hallelujah? Wow. Wow. So you know I'm now looking at a powerhouse. Teďka se dívám na elektrárnu. It's not only one. Tady nemáme jenom jednoho. I mean, Benny Hinn is only one. A Benny Hinn je jenom jeden. But there is one, two, three, jeden, four, five, ale tady mám jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Hundreds. Stovky. Of powerhouses. Elektráren. Amen. Amen. Now I know you are not responding so much. Já vím, že až tak moc na to nereagujete. Because you haven't heard my next point. Protože jste ještě neslyšeli můj další bod. So first was Ananias as model. Ten první byl Ananias jako model. And now we go to the second one. A teď jdeme k druhému. Who you are? Kdo jsi? The identity of the believer. Identita věřícího. And you know, these are things that we need to repeat ourselves. To jsou věci, které si musíme neustále opakovat. Maybe you've heard this teaching. Možná si to slyšel hodněkrát. Or you haven't heard it. A nebo ne. But when I began to prepare now. Ale když já jsem se na tohle připravoval. I was kind of encouraged. Tak jsem byl takový pozbuzený. Because wow. Protože this teaching has changed my life. Tohle vyučování změnilo můj život. You know where you are. Tam kde jsi. You are in Christ Jesus. Ty jsi v Kristu Ježíši. You are in Christ Jesus. Ty jsi v Kristu Ježíši. You could have been in the devil, you know. Mohl jsi být v ďáblu. You could have been written in hell. Mohl jsi být napsaný v pekle. Amen. Amen. You were written in hell. Ty jsi, tvoje jméno bylo napsané v pekle. You had a place in hell. Měl jsi připravené místo because v pekle. Of your sins. Kvůli tvým hříchům. And your part in Adam's sins. A protože jsi měl součást na you Adamově had a place hříchu. In hell. A sorry. You had a place in hell. Takže jsi měl místo v pekle. But Jesus came. Ale Ježíš přišel. He gave himself for you. Dal sám sebe he za tebe. Died for you. Zemřel za tebe. His blood was shed for you. Jeho krev byla and prolita because of this, za tebe a kvůli tomuto máš místo v nebi. Amen. Haleluja. Haleluja. And where are you now? A kde jsi teď? You are in Christ ty jsi v Kristu Ježíši. You are in Christ Jesus. Ty jsi v Kristu Ježíši. You can go to 2 Corinthians 5 and 17. Můžeme jít do 2. Korinským 5:17. I know you know this scripture. Já vím, že tohle tenhle verš znáte, ale je to dobré si to znova přečíst. Therefore, proto, if anyone is in Christ, jestliže je někdo v Kristu, he is a new creation. Je nové stvoření.
Hallelujah. Aleluja. All things have passed staré away. Věci pominuly. Behold, hle, all things have je become tu všechno nové. So I'm a new creation. Já jsem nové stvoření. I'm part of the creation that já is going to come. Součást toho stvoření, které so teprve nastane. And new earth are created. Sorry. When new heavens and new earth, když bude stvořena nová země a nové nebe, are created, až to bude stvořeno, I'm part of the population. Tak já už jsem součást toho její populace. Because I'm already new creation. Protože už jsem teď nové stvoření. So before there are new heavens and takže new předtím, než bude stvořené nové nebe a nová země, we have the population. Tak už máme tu populaci. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You know what? A víte co? We are God's children. My jsme Boží děti. Amen. Hallelujah. Can you say to your neighbor, můžeš říct sousedovi, jsem Boží dítě. I'm God's child. Jsem Boží dítě. I'm God's child. Jsem Boží dítě. Look at Romans 8:16-17. Římanům 8:16-17, myslím. I'm saying this quite quickly. Říkám to celkem rychle. But if you really want to get into this teaching, ale jestliže se opravdu chceš ponořit hluboko do tohoto vyučování, poslechni si to znova. Listen to it again. Poslechni si to znova. Write down those scriptures. Napiš si ty verše. Memorize them. Nauč se nazpaměť. Vyznávej o sobě. I am a new já jsem nové stvoření. I am a new jsem creation. Nové stvoření. Can you say, I am můžeš a new říct, creation. Jsem nové stvoření. I am a new creation in Christ Jesus. Jsem nové stvoření v Kristu Ježíši. The old has passed away. Všechno staré pominulo. The new has come. Všechno je nové. Look at this one. Podívejme se na to. Sorry that I'm so enthusiastic here. Sorry, že jsem tak nadšený. But I believe in the Bible, you ale já prostě věřím v Biblii. So here it says in the 8:17 in 8:17 v Římanům čteme. And if children, jsme-li však děti, then heirs, jsme i dědicové, heirs of God, dědicové Boží, and joint heirs, a spoludědicové with Christ. Kristovi. So we are heirs. My jsme dědicové. I mean, think about being an heir. Přemýšlej o to, když něco zdědíš. Of the owner of IKEA, for example. Například, když dědíš po majiteli IKEA. You know what IKEA is? Víte, co je IKEA? They make a lot of complicated furniture. Vyrábí hodně komplikovaného nábytku. I bought something for the shoes at home. Koupil jsem si nějaký botník. You know, you can put some shoes into this cupboard. Do kterého můžete dát boty. This is no advertising. To nedělám reklamu. I didn't like it. Moc se mi to nelíbilo. Because I have to work so much. Protože jsem na tom musel tak dlouho pracovat. So Ingvar Kamprad. Ingvar Kamprad. The owner of IKEA. Ingvar Kamprad, to je majitel IKEA. He is the richest man almost in the world. To je skoro nejbohatší člověk na světě. And every time I make him rich. A pokaždé ho činím bohatším. He makes me work. Tak, když já ho dělám bohatším, tak ho mě přinutí pracovat. Smart guy. To je chytrák, že ano? Ale přemýšlejme o tom. If you were an heir of him, jestliže by si byl jeho dědic, he has billions and billions and billions má miliony a miliony. And you would be an heir with him. A ty bys to zdědil. And he has children. A on má děti. But you could be an co-heir a with mohl bys those být children. Spoludědicem s jeho dětmi. You could have part in his inheritance. Mohl bys mít podíl na jeho dědictví. And you would be very happy, won't you? A to by se ti líbilo, že ano? Because you would have no financial problems. To už bys nemusel řešit finance. In this world and not in v tomhle světě either. Ani na věčnost potom. You are a co-heir with Christ. Jsi spoludědic Kristův. Hallelujah. Hallelujah. You know when you come before the Lord. Víte, když přijdeme před Pána. When you come before the když Lord, přijdeš před Pána. It's as if Jesus did it. Tak je to, jak kdyby to udělal Ježíš. So you can be to the Father. Takže můžeš přijít za Otcem. And first comes Jesus. A potom přichází Ježíš. And he says, Jesus. On říká, Ježíš, I love you so much. Já tě tak moc miluju. And then Andrea comes before potom the přijde Andrie, přijde před otce. And the father says, a otec řekne, Andrea, Andrio, I love you so já much. Tě tak moc miluju. Because you're a co-heir. Protože jsi spoludědic s Kristem. Amen. Haleluja. What's your name? Jak se jmenuješ? Kristina. Kristina. That's a good name. To je dobré jméno. Could be Swedish. To by mohlo být švédské.
When you come before the Father. Když přijdeš před Otce. There's no difference between boys and girls. Není tam rozdíl mezi chlapci a dívkami. I believe God is like me. A já věřím, že Bůh je jako já. He likes the daughters a bit more. On má možná trošku raději ty dcery. I only have three daughters. Já mám tři. You have also three. Ty máš taky tři, že? Yeah. Anyway. So when you come before the Lord, když přijdeš před Pána, Kristýno, you know, you are as important to him. Jsi tak důležitá pro něj, jako je sám Ježíš. He loves you. On tě tak moc miluje. He gave Jesus, že dal Ježíše za tebe. Amen. Amen. He gave his on own dal svého jediného syna as a sacrifice, jako oběť, to buy you, aby tě koupil, to vykoupil, buy you free, aby tě vykoupil do svobody, aby ti dal tu možnost to come before him. Přijít před něj. Amen. Amen. So that you could come aby to him jsi mohla přijít k němu a říct, Otče, now you need to help me. Teď mi prosím pomoz. And you know what I do? A víte, co dělám já? When my girls come to me, když za mnou přijdou mé dcery, I mean, I'm just a human. Jsem člověk. Do you know what I do when they come a víte, co udělám, když takhle za mnou přijdou? And they say, Father, když řeknou, tatínku, Daddy, tati, I need help. Potřebuju pomoc. I need 200 crowns. Potřebuju 200 korun, 300, I need 400 crowns. Potřebuju 400. Or Father, help me with this. Otče, pomoz mi. What do I say? Co řeknu? Yes. All the time. So you are a co-heir with Christ. Takže jsi spoludějíc Kristův. Let's take one more. 1 John 4:4. 1. Jan 4:4. 15. Nebo 4:15. 1 John 4. 1. Jan 4. 15. I do it this quickly. Procházíme to rychle. But if you're really keen to get this. Ale opravdu, jestli to chceš získat, tak si kup tu nahrávku. A nebo si to poslechni na TV 7. A projdi si znova ty verše. Amen, because amen. This has changed my protože life. Tohle změnilo můj život. Whoever confesses that Jesus is the Son of God. Kdo by vyznal, že Ježíš je Syn Boží? Who here? Kdo tady in this room v této místnosti vyznává, že Ježíš je Boží Syn? Chci vidět každou ruku věřícího. Every hand of a believer. Každou ruku věřícího. Amen. You know what? A víte co? The Bible says. Bible říká. God Bůh lives in you. V něm přebývá. He dwells in you. On v tobě žije, on v tobě he přebývá. Has moved into you. On se do tebe nastěhoval. Permanently moved into you. Napořád se do tebe nastěhoval. And you are in God. A ty jsi v Bohu. Hallelujah. Hallelujah. We could go on like this. Můžeme takto pokračovat. We take one more. Colossians 1:27. Koloským 1:27. Hallelujah. Hallelujah. I preached myself happy. Já jsem se rozkázal do radosti. Because this changed my life. Protože tohle změnilo můj život. It says like this. A tady se píše. To them God will to make known what are the riches of the glory of his mystery among the Gentiles. 27. Kterým Bůh toužil oznámit, jaké je bohatství slávy tohoto tajemství mezi pohany, a tím tajemstvím je Kristus ve vás. Which is Christ in you. Kristus v tobě. Christ in you. Kristus v tobě. Christ Kristus v tobě. Christ Kristus v tobě. The hope of glory. Ta naděje slávy. Now you know why do I say this? A proč to říkám? Because how we are in this ministry. Jak můžeme být v této službě? Will depend on what we believe. Když budeme záviset na tom, čemu věříme. If we believe what God is saying. Jestliže opravdu věříme tomu, co nám tady Bůh říká. Amazing things can happen. Tak se můžou stát úžasné věci. We have one example. Mám jeden příklad. An American preacher called John G. Lake. Jeden americký kazatel, který se jmenoval John G. Lake. He's in heaven now. On už je teď v nebi. But he took this word to himself. Ale on si to vzal na sebe to slovo. And he believed this word. A on tomu opravdu věřil. He believed that Christ is in me. On věřil, že Kristus je v něm. And he meditated on it. A rozjímal nad tím. And he became part of him. A stalo se to jeho součástí. And he was ministering in South Africa. A sloužil v Jižní Africe. And he had the most amazing miracle ministry. A měl úplně nejúžasnější službu zázraků, protože on věřil, že Bůh je ve skutečnosti v něm. A v jednom čase se setkal s lékařskou vědou a on řekl, Bůh je ve mně, Ježíš je ve mně, Ježíš je ve mně. Prosím tě, tohle nedělej, pokud tomu opravdu nevěříš. Jestli nevíš,
víš, that it's gonna work. Že to bude fungovat. Because he said like this. Protože on udělal toto. If you put bacteria, jestli dáte bakterie, dangerous bacteria, nebezpečné smrtelné bakterie, in my hands, na moji ruku, they will die. Tak zemřou. Because Christ is in me. Protože Kristus je ve mně. God is in me. Bůh je ve mně. And what happened? A co se stalo? They died. Oni ty bakterie zemřeli. They died. Zemřeli. They checked with microscopes. Zjistili to mikroskopem. And they died. A oni pomřeli. I said, don't do this tomorrow. Říkám, nedělej to zítra, no. You find someone there that is really very, you know, sick or something. Najdi si někoho, nenajdi si někoho, kdo má smrtelnou nemoc, a neřekni mu, chci tvoje bakterie. Could you please give me your bacteria? Můžeš mi prosím tě dát svoje bakterie? Thanks a lot. Díky mnohokrát. So I okay, you heard me saying this. Slyšeli jste mě dobře, ano? But it says something. Ale říká to něco. That we can have what we believe. Že můžeme opravdu mít to, čemu věříme. John G. Lake. He got what he believed. Dostal to, čemu věřil. He believed. On věřil. Christ is in me. Že Kristus je ve mně. Christ is in me. Kristus je ve mně. The hope of glory. Ta naděje slávy. Ananias. A Ananias believed, věřil, what God said. Co Bůh řekl. And when God said, a když Bůh něco řekne, lay your hands on this Saul. I'm sorry. Lay your hands on this Saul. When God said, lay your hands on this Saul. Saul. Sorry. Když mu Bůh řekl, vlož ruce na Saula. He's good. We've done this so many times. Yes. Okay, you're amazing. So, you know, okay, God says to Ananias. Když Bůh řekl Ananiáši, you go in. Běž do toho domu. To this house, this address. Na tuhle adresu. And you go in through that door. Zatluč na dveře. And there is this real criminal Saul of Tarsus. A tam sedí ten kriminálník Saul z Tarsu. That is killing Christians. Který zabíjí křesťany. And he has his team also. A má tam sebou svůj tým. Like a gangster team, you know. Jako gangstři, ano. Like gangsters from Jerusalem, you jako know. Jako gangstři z Jeruzaléma. Yeah. Ano. Because they were killing Christians. Oni zabíjeli křesťany. He had a paper from the high priest. Měl povolení od velekněze. That he had the freedom to kill any Christian. Že má svobodu zabít každého křesťana. So go into that house. Takže běž do toho domu. And when you come into this guy. A až tam vejdeš k tomu chlápkovi, vlož na něho ruce. And he will receive his sight. A on znovu přijme svůj zrak. And he will be filled with the Spirit. A bude naplněný duchem. And Ananias believed what the Lord said. A Ananias uvěřil tomu, co mu Bůh řekl. And since he believed what the Lord said. A protože uvěřil tomu, co mu Bůh řekl. He got what the Lord said. Tak dostal to, co mu Bůh řekl. Amen. Amen. It's the same for you. A to je to samé i s tebou. That's why I have this point. To je proč to tak zdůrazňuji. The identity of the believer. Ta identita věřícího. Who you are in Christ Jesus. Kdo jsi v Kristu Ježíši. You are a royal priesthood. Ty, vy jste královské kněžstvo. You are risen with Christ. Jste zkříšení spolu s Kristem. Máš život zkříšení uvnitř sebe. 2. Korinským 5:21 says you are, listen to this. Nám říká, že jsi. You are the righteousness of God. Poslouchej mě, ty jsi Boží spravedlností in Christ Kristu Ježíši. You are righteous. Ty jsi spravedlnost. Not only have righteousness. Ty jen nemáš nějakou spravedlnost. You are righteous. Ty jsi spravedlnost. Can anyone say hallelujah in this? Může někdo na tohle říct haleluja v této místnosti? So the identity of the believer. Takže identita věřícího. To know the identity of the believer. Znát identitu věřícího. Znát, kdo jsi v Kristu. That makes you grow. To způsobí, že porosteš. Because every believer is the same. Protože každý věřící je stejný. Every believer has the same equipment. Každý věřící má stejné vybavení. Every believer has the same identity. Každý věřící má stejnou identitu. You have the same identity. Ty máš tu samou identitu. As John G. Lake. Jako John G. Lake. There is no difference. Není v tom rozdíl. In what you can do. V tom, co ty můžeš dělat. Compared to John G. Lake. Ve srovnání s John G. Lakem. Amen. Amen. So when you know this, a když tohle víš, when you grow in this, když tomhle vyrosteš, you will grow in authority. Tak bude porosteš v autoritě. You will grow in power. Porosteš v moci. So that you can do more things. Abys mohl vykonat víc. For Christ. Pro Krista. It would be sad. Bylo by smutné. If Ananias had gone into that house. A kdyby Ananias do toho domu vešel. And he thought that, well, I don't know if it's going to work. A řekl by si, no, nevím, jestli to bude fungovat. But let's try. Ale zkusím to. Okay, one eye fixed. Dobře, zkusím jenom jedno oko. And he wasn't filled with the Spirit. A nebyl naplněný duchem. Oh, that's sad. A to by bylo smutné.
No, Ananias knew who he was. Ne, Ananias věděl, kdo je. He believed in the Lord. On věřil v Pána. And since he believed in the Lord, a protože věřil v Pána, he can see God do mighty things. Tak viděl, jak Bůh dělá mocné then věci. I come to the next point. Potom se dostáváme k dalšímu the authority bodu. Of the believer. Autorita věřícího. The authority of the believer. Autorita věřícího. Look at John. Podívejme se na Jana. And the first chapter, v první kapitole. And 14th verse. 14. verš. 12. verš Evangelium Jana, první John kapitola. 1 and 12. Jan 1, 12. But as many, těm však, as received him, kteří ho přijali, to them he gave the right, dal pravomoc, there the Greek says exousia. Řeština říká exousia. He gave the authority, on jim dal autoritu, to become the children of God. Stát se Božími dětmi. To those who believe in his name. Těm, kteří věří v jeho jméno. So every believer. Každý věřící has authority, má autoritu to become God's stát se child. Božím dítětem. And now children. A teď děti, they have rights. Mají práva. My children. Moje děti, they have rights. Mají určitá práva. All our children, they have keys to our house. Všechny naše děti mají klíče od domu například. So if I'm away, když jsem pryč, yeah, my wife away, když jsem já s mojí ženou pryč, and the dog also followed us, a pes nás zrovna nenásleduje, and the house is empty, a ten nebo následuje a dům je prázdný, tak můžou vejít dovnitř pomocí klíčů. Ale můžou takhle vejít kdykoliv. They can sleep in my bed. Můžou spát klidně v mojí posteli. They can go into the refrigerator. Můžou jít do ledničky. They can go into the freezer. Do mražáku. I haven't told them my bank account. Neřekl jsem jim číslo mého účtu bankovního. Because they have to ask for 200 crowns at a time. Protože si musí ty 200 vždycky vzít jako po pořádku. Ne. But they have keys. Všechno. Ale mají klíče. They have the authority. Mají autoritu. To go into my home. Aby vešli do mého domova. And to do whatever they like. A aby tam dělali co chtějí. Amen. Amen. Because they are my children. Protože jsou to moje děti. Now look at authority. A podívejme se tady na autoritu. We can take Matthew. Matouš například. And Matthew 10. Matouš 10. And this is actually one of my favorite scriptures. To je jeden z mých oblíbených veršů. You know, when I was, you know, I'm a Lutheran priest from the beginning. Jsem od začátku luteránským knězem. And when I got this teaching. A když jsem slyšel tohle vyučování. It totally changed my life. Když jsem ho přijal, tak to úplně změnilo můj život. I was more like this, you know. Protože já jsem byl víc takový svatý. Like this, you know. Lutherans do this also, you know. Luteráni to taky dělají. This was that was my kind of religion. To bylo moje náboženství. And when I began to see this. Ale když jsem to začal when vidět. When I began to see this truth. Když jsem začal vidět tyto pravdy. Mind blowing. Tak to bylo revoluční pro mě. So for example about the identity of the believer. Například o identitě věřícího. And the authority of the believer. O autoritě věřícího. Because look at this now. Podívejme se na to. this is Matthew 10. Matouš 10. And one. Jedna. And when he had called his 12 disciples to him, zavolal svých 12 učeníků, he gave them power, dal jim pravomoc, over all unclean spirits, nad nečistými duchy, to cast them out, aby je vyháněli, and to heal all kinds of sickness, aby uzdravovali každou nemoc, and all kinds of diseases, i každou slabost. So this authority, tato autorita, he gave to the apostles, dal apoštolům, and then he gave the same to the 72, a pak tu stejnou pravomoc dal i 72, that is Luke 10, co čteme v Lukáši 10, to a bigger group, to je větší skupině, and then we can take one more, a přečteme si ještě and další, that's Matthew 16. Matouš 16. Hallelujah. Hallelujah. Tak Jesus. Díky Ježíši. Glory be to God. Sláva Bohu. Mark 16. It's Mark? Mark 16. Marek 16. So he has given us authority. Dal nám moc. You have authority. Máš autoritu. I mean, when you use the name of Jesus, když používáš jméno Ježíš, it's as if Jesus was speaking. Jako kdyby sám Ježíš mluvil. Actually, we should go back to Luke 10 and 19. Měli bychom si přečíst Lukáše 10. Because this is a very powerful scripture. 19, protože to je velice mocný verš. These are the disciples. To jsou ti učedníci. They are on practicum.
A teďka jim začíná praxe. Ježíš je vysílá do praxe, aby se učili. To je to, co my děláme, když trénujeme pastory. Trénujeme mladé lidi, aby se stali pastory, proroky, učiteli, evangelisty. Tak je vyšleme ven na takovou praxi. Aby si to mohli vyzkoušet. Pod určitým dohledem. Takže teď ti učedníci jsou tam pod dohledem. A on jim říká, In the 19th verse. V 19. verši. The 17th verse. Nebo už od 17. Then the 70 returned with joy saying. Těch 70 se vrátilo s radostí. Lord, even the demons are subject to us in your name. A říkali, pane, démoni se nám podávají ve tvém jménu. Wow. We have seen you, Jesus. Viděli jsme tebe, Ježíši. We have seen you doing this so many times. Viděli jsme tě, jak tohle děláš mnohokrát. We have seen you cast out devils. Viděli jsme, jak ty vyháníš démony. We have seen you heal the sick. Jak ty uzdravuješ nemocné. And now we see it. A teď my to vidíme. Wow. So they came to Jesus and said this. Takže se vrátí k Ježíši a vypráví mu to. Ježíš jim říká, I saw Satan fall like lightning from heaven. Viděl jsem Satana, jak padá jako blesk z nebe. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions. Hle, dal jsem vám pravomoc šlapat po hadech a štírech. And over all the power of the enemy. I nad veškerou sílou nepřítele. And nothing shall by any means hurt you. A naprosto nic vám neublíží. Nevertheless, do not rejoice in this, but the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Z toho se neradujte, že se vám podávají duchové, radujte se, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. So Jesus has given us authority. Ježíš nám dal moc nebo pravomoc. So when you take authority, když ty vezmeš autoritu over a demon, nad démonem, you take authority over a sickness. Když vezmeš autoritu nad nemocí, it's as if Jesus did it. Je to, jak kdyby to Ježíš udělal. Because the name of Jesus, protože jméno Ježíš, that you have, které ty máš, works in heaven. Funguje v nebi. Amen. Amen. That name works as well when you use it. Ale to jméno funguje tam, i když ty ho používáš. As when Jesus uses it. Tak jako kdyby ho Ježíš použil. So the authority of the believer. Takže autorita věřícího. Amen. Amen. And now at last. Naposledy, nakonec. I will talk about the tools of the believer. Budu mluvit o nástrojích věřícího. Mark 16. Marek 16. And 15. 15. Because now it's really your calling. Protože teď je to tvoje povolání. It's your mandate. To je tvůj mandát. God has given you a mandate. Bůh ti dal mandát. He has given me a mandate. On dal i mně mandát. I know Pastor Michal. Já znám pastora Michala. Was sharing vision today. Který se mnou sdílel svou vizi. Because God has given him a vision, a mandate. Protože Bůh mu dal vizi, určitý mandát. To do certain things. Aby určité věci udělal pro Pána. A to je velice důležité. Ty dary služebnosti. Že kteří mají vizi a mají mandát a jsou vysláni Pánem, aby něco vykonali. Ale mandát nemají jenom dary služebnosti. Ananiáš měl mandát. Ananiáš měl vizi. Ananiáš byl použitý Bohem. A ty máš také mandát. A co, jaký je tvůj mandát? Běžte do celého světa. Běžte do celého světa. V řečtině to také může znamenat, běžte do každého světa, protože ty máš svět. Ty žiješ v určitém světě, kam já nemůžu jít, protože kvůli tvé práci, kvůli tvé rodině, kvůli tvé minulosti, tvých darů. Někdo, kdo je opravdu dobrý s počítači. Je tady někdo, kdo je hodně dobrý s počítači? They are good. I like the when people are bold. Ty mám rád, jsou lidi smělí. Yeah, so this super smart computer person. Takže tenhle super borec přes počítače. He has his world. On má svůj svět. He is drinking coffee. Pije hodně kafe. Or tea. Nebo čaj. Or coke. Nebo kolu. What are you drinking? Nebo cokoliv piješ?
Coffee, okay. Kafe, takže jsem so to trefil. So he's drinking coffee. Takže on pije hodně kafe. And that gives him certain friends. A tomu vytváří určité přátele. The coffee friends. Přátelé přes kafe. So he can have coffee with them. Takže může mít s nimi kafe. And as he has coffee with them. A jak s nimi má kafe? Suddenly. Tak najednou. He has a chance. Má šanci. To tell about Jesus. Jim říct o Ježíši. Amen. Amen. Suddenly has a chance. Najednou má šanci. To pray for a friend. Se za takového kamaráda modlit. That person comes to work. Protože ten člověk s ní chodí do práce. And looks sad. A vypadá smutně. Amen. Amen. And he asks. A on se ho může zeptat. When they are fixing the coffee there. Když si připravují kafe. What's the problem? Co se děje? Normally you are so happy. Normálně jsi vždycky tak šťastný. What's happening? Co se stalo? And he's telling. A on mu to řekne. About the problem. O tom problému. In the family. V rodině například. About what the doctor said. O tom, co jim řekl doktor, nebo cokoliv jiného. You know what this brother can do? A víte, co tenhle bratr může udělat? What's your name, brother? Jak se jmenuješ, bratře? Petr. Peter. That's like Peter. Petr, to je jako ten svatý Petr. I was in your church today. Dneska jsem byl v tvojí církvi, v tím kostele. Yeah, yeah. Jo, jo. Peter. Petr. Wow. Now Peter can do as Ananias. Petr to může udělat jako Ananias. Peter has hands. Petr má ruce. Ananias had hands. Ananias měl ruce. Peter is filled with the Spirit. Petr byl je naplněný Duchem Ananias svatým. Ananias was filled with the Spirit. Ananias byl také naplněný Amen. Duchem Peter svatým. Has a calling. Amen. Petr má povolání. Ananias had a calling. Ananias měl povolání. Amen. Amen. There is a divine connection. Je tady božské spojení. Between you mezi tebou and someone waiting for you. A někým, kdo na tebe čeká. Out in your world. Ve tvém světě. I have no chance to go into your world. A já nemám šanci jít do tvého světa. I don't even know the language. Já dokonce ani neznám tvůj jazyk. You have your world. Ty máš svůj vlastní svět. God has made everything. Bůh učinil všechno. God has made every person. Bůh stvořil každého člověka for this specific pro svůj purpose. Specifický účel. Amen. Amen. You are called into every man's world. Ty jsi povolán do světa každého Hallelujah. Člověka. And you know what? A víš co? When you come out there, když tam vejdeš, you have the same equipment as Ananias. Když tam vyjdeš, tak budeš mít stejné vybavení jako Ananias. And I promise not to go on forever now. Slíbil jsem vám, že to nebude trvat na věky. Say I believe you, Michal. Řekni, Michale, že mi věříš. Haleluja. Look at the Bible. Podívejme se na Bibli. It's powerful book. Je to mocná kniha. Boom, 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 you know. Nothing is more powerful than this book. Nic není mocnějšího než je tato kniha. So the 17th verse. 17. verš. And these signs. Tato znamení. Will follow those who believe. Budou doprovázet ty, kteří these signs věří. Followed Ananias. To znamení následovalo these Ježíše. Signs follow Peter. Tyto znamení následovali these Petra. Signs follow Kristýna. Tyto znamení následují Kristýnu a Petra. Andrea. Andriu. Etc. A tak dále. These can you say to your neighbor? Můžeš říct svému sousedovi, tato znamení tě následují? Hallelujah. Hallelujah. In my name. V mém jménu. They will cast out demons. Budou vyhánět démony. There will be something to do in your working place, wouldn't it? To budeš mít co dělat v tvé práci, že? Having coffee there, you know. Když si tam budete dělat to kafe. And you take authority over the demons. A vezmeš autoritu nad démony. And then you continue with the coffee. A pak si v klidu dopiješ kafe. Much better atmosphere. To je potom v práci budeš mít pak lepší atmosféru. Okay, I have crazy humor. Já mám takový zvláštní humor. My students know that. A mí studenti už to vědí. In my name they will cast out demons. V mém jménu budou vyhánět démony. They will speak with new tongues. Budou mluvit novými jazyky. Are you speaking in tongues? Mluvíš v jazycích? Are you using your tongues? Používáš své jazyky? Can anyone here speak in tongues? Může tady někdo mluvit v jazycích? Are you using your tongues? Používáš ty jazyky? Use your tongues. Používej ty jazyky. Believers speak in tongues. Věřící mluví v jazycích. If you are not speaking in jestliže nemluvíš v jazycích a chtěl bys to dělat, tak se za tebe můžeme modlit a budeš v tom uvolněný. Já se modlím za lidi, kteří mají problém začít mluvit jazyky. A to dneska si uděláme. They will take up serpents. Budou brát hady. And if they drink anything deadly. A jestliže vypijí něco smrtelného, it will by no means hurt them. Nijak jim to neublíží. They oni will lay budou vzkládat ruce
on the na nemocné. And they will recover. A ti se uzdraví. Haleluja. Praise the name of Jesus. Sláva jménu Ježíšovu. So when the Lord is sending you out into your world. Takže když tě Bůh vysílá do svého světa. Where you are a unique messenger for Jesus. Kde jsi unikátním poslem Ježíšovým, můžeš zasáhnout lidi, které já nemohu nikdy zasáhnout. He's sending you with an equipment. Tak on tě vysílá s určitým vybavením. On tě vysílá s vybavením zázraků. You can give them a touch from heaven. Ty jim můžeš zprostředkovat dotek z nebe. Protože ty jsi byl dotčen z nebe. Sláva Ježíši. Teďka mám obrázek, který vám chci ukázat. Někdy si říkáme, že může být obtížné získat celý svět. A já vím, že tenhle obrázek už jsem tady použil. A proč? Já zapomínám. But maybe it's a message in it. I'm sorry. It's a message. Ale je to poselství. What did Pastor Joachim preach about? O čem kázal pastor Joachim? He really preached about the same as I did. Opravdu kázal o tom samém, o čem jsem kázal já. Když jsem tady seděl v pátek večer and listened to him, a poslouchal jsem ho, I thought, wow, tak jsem si říkal, wow, God has coordinated us. Bůh nás koordinoval. We didn't talk. My jsme spolu o tom nemluvili. We didn't even have time to meet almost. My jsme neměli skoro ani čas se setkat. But God is saying something to you. Ale Bůh ti něco říká. God is saying how revival in Europe is going to happen. Bůh ti říká, jak se stane probuzení v Evropě. Stane se to skrze tebe. And look at this picture now. A podívej se na tenhle obrázek. This is a famous picture. Tohle je známý obrázek. And you who are mathematicians, you know it, because jste matematici, protože můžete mít různé formulky. To count whatever works here. Abyste spočítali cokoliv potřebujete. I'm not so much a mathematician. Já nejsem až tak matematicky založený. But this I understand. Ale tomuhle rozumím. If you put one wheat corn on the first one, first box to the left up there. Když dáš do prvního boxu vlevo semínko pšenice, and then kukuřice. For every box you double it. A když to na každý ten box další ten čtvereček zdvojnásobíš, one tak jedna becomes two at the second one. Se stává dvěmi v druhém políčku. One believer jeden věřící goes out into the world. Jde ven do světa. Say that you would have a faith goal now. Řekněme, že máš takový cíl víry. Say that you begin to seek God. Že začneš hledat Boha. And say, God, řekneš, Bože, I want to be a soul winner. Já chci získávat duše. I want to be a soul winner. Chci získávat duše. And God, I'm not so much of a soul winner today. Moc nezískávám teďka duše. And you say to the Lord, I want to be a soul winner. Ale řekneš Pánu, chci získávat duše. And I want duše. To win one person. Chci získat aspoň jednoho člověka. 2016. V roce 2016. One person. Jednoho člověka. I begin to pray like that. A začneš se takhle modlit. You cannot do it yourself. Nezvládneš to sám. You cannot save people. Nemůžeš spasit lidi. But God can save people. Ale Bůh může zachránit lidi. And you begin to pray like this. Ale think about this. Můžeš se takhle modlit. Přemýšlej o tom. V roce 2016 jednoho člověka. Is that impossible? Je to možné? No, it's possible. Není to nemožné, je to možné. Some of you are very good at winning souls. Někteří z vás jste dobří v získávání duší. Most of us are not so good at winning souls. Mnozí z nás nejsme tak dobří. But you don't need to do it yourself. Ale nemusíš to dělat it's sám. By the Holy Spirit. Je to skrze Ducha Svatého. And you begin to pray, a začneš se modlit. And you begin to seek God. Začneš hledat Boha. And you say, Lord, a řekneš, Pane, you have sent me into this world. Vyslal jsi mě do tohle světa, to preach the gospel, abych kázal evangelium to every creature, každému stvoření. And they can be saved. A oni můžou být spaseni. Lord, Pane, make me a soul winner. Učiň ze mě získávače duší, ať získám aspoň jednoho. Jednoho. V roce 2016. So if you win one, když získáš jednoho, it's two. Tak už jsou to dva. And you know what happens if two wins one each? A víte, co se stane, když ti další dva získají dalšího jednoho, tak jsou so to další čtyři. Again, když se podíváme znova na ten obrázek, one, tak na začátku two, je jeden, pak v dalším poličku four, jsou dva, pak čtyři, eight, osm, 16, 16, 32, 64, 128, 128, 256, 512, 512, 1000, 2048, a tak dále, to už jsou velké částky, 4096, you know, when you count down to the fifth row, a když se dostaneš do páté řady, when you count down to the fifth row, když se dostaneš do páté řady, it's everyone who lives on earth today. Tak už je to potom skoro každý, kdo dneska žije na světě. Because we are 7 billion. Je nás 7 miliard.
300 million something. 300 milionů a něco. And then it's changing every second. A to se každou vteřinu mění. It's growing every second. Každou vteřinu to roste. Hallelujah. Hallelujah. Friends, přátelé, I believe the Lord sent me here. Já věřím, že mě sem Pán vyslal. Really not just to give you a nice time or a boring time. Opravdu ne, aby jsme tady měli dobrý čas nebo nudný čas. But really to give you a message. Ale abych vám opravdu předal poselství, že ty jsi naději Evropy. But how will this happen? Ale jak se to stane? First that you know the truth. Na prvním místě musíš znát First pravdu. That you meditate on these Na prvním místě musíš nad těmi věcmi First rozjímat. That you know who you are in aby Christ jsi věděl, Jesus. Kdo jsi v Kristu Ježíši. So when you are sent in there, protože když jsi tam vyslán, you have the equipment. Máš to vybavení. Secondly, za druhé, that you begin to seek God in prayer. Že začneš hledat Boha na modlitbě. Amen. Amen. Then you begin to seek God. Začneš Boha hledat. I had one period in my life. Jednou jsem měl čas ve svém. I have too little of the gifts of the Spirit. Životě, když jsem si opravdu. And I'm in the same situation now. That you thought that. I had too little of the gifts of the Spirit. Že jsem měl jenom málo darů Ducha Svatého. I just felt I have too little of the gifts of the Spirit. Já jsem si řekl, mám tak málo darů Ducha Svatého. This is not okay. Není to v pořádku. Because the Bible says. Protože Bible říká. That we should be eager to get. Že bychom měli být horliví, abychom získali dary Ducha Svatého. A každé ráno jsem se začal modlit. Možná jste mě už slyšeli, že jsem to říkal. Koupil jsem si takový opasek na nástroje, jak má tesař. Neukázal jsem to své ženě. I hid it. Schoval jsem to. But every morning, ale každé ráno, like between 5 and 6, mezi 5 a 6, I put on this belt. Jsem si dal ten opasek. Because I know that the gifts of the Spirit are tools. Protože víme, že dary Ducha jsou nástroje. 9 gifts of the Spirit. Jsou to dary Ducha. 9 tools of the Spirit. 9 darů a 9 nástrojů Ducha Svatého. A když ostatní spali, takhle. My wife was sleeping. Moje žena takhle chrápala. Eileen was sleeping. Mé dcery chrápaly takhle. Was sleeping. Anna. Sophia was Sophia. Sleeping. The dog was sleeping. Pes taky. But I was up. Ale já jsem byl vzhůru. And the Holy Spirit was up. A Duch Svatý byl vzhůru. I began to go back a začal jsem takhle chodit dozadu a dopředu ve svém domě. Řekl jsem, Pane, já now se teď modlím, up, Lord, už je, mám dost toho, že mám tak málo daru Ducha. Musí mi dary Ducha. You have to give them to me. Musíš jim je dát. Do you see this belt, Lord? Vidíš tenhle opasek, Pane? Word of knowledge, chci mít slovo poznání, word of wisdom, slovo moudrosti, prophecy, proroctví, tongues, dar jazyků, výklad jazyků, dary uzdravení, zázraky, dary víry. A takhle jsem běhal tam a zpátky, každé ráno. Sorry. Marks Brothers. S nějakými bratry. You don't like Marxism here, I know that. Nemáte rádi koho? And you know what happened. Tři Marxové. Ale pak dary Ducha začaly přicházet do mého života. A já jsem ještě neměl dost a nemám dost. Já to vím. But I have a little bit of a beginning. Ale jsem se někde začal. Because I was seeking God for it. Protože jsem proto hledal Boha. A když začneš Boha hledat, when you begin to cry to God, když začneš k Bohu volat, when you begin to say, Lord, když řekneš, Pane, I don't want this friend to go to hell. Já nechci, aby tenhle můj kamarád šel do pekla. I don't want this family member já going to hell. Nechci, aby tenhle člen mojí rodiny šel do pekla. I want to be in heaven together with them. Já chci s nimi být společně v nebi. And you begin to pray like that. Začneš se takhle modlit. I say, Lord, give me the boldness. Pane, dej mi tu smělost. Give me the equipment. Dej mi to vybavení. Give me everything that I need. Dej mi všechno, co potřebuju. You know what's gonna happen? A víte, co se stane? One wins one. Jeden získá jednoho. 1, 2, 4, 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 266, 580, 1096. Haleluja. Father, in the name of Jesus. Otče ve jménu Ježíše. I just thank you for these people now. Já ti děkuju za tyhle Lord, lidi. Lord, you sent me here today. Pane, ty jsi mě tady vyslal. For a purpose. Za jistým účelem. And Lord, I have preached the thing. A Pane, já jsem to kázal. That you put on my heart. Co jsi dal na mé srdce. So Lord, I just ask you now. Pane, já tě žádám. That today will be a release. Že dneska bude uvolněno. In their lives. V jejich životech. Hallelujah. We are going to pray for people. Budeme se modlit za lidi. But first I have one thing. Ale nejdřív mám jednu věc.
God has made everything for his purpose. Bůh stvořil všechno pro svůj účel. Every person. Každého člověka. You are important to God. Ty jsi pro Boha důležitý. Every person is important. Každý člověk je pro Boha důležitý. God wants everyone to be saved. Bůh chce každého, aby byl spasený. Amen. Amen. And if you don't know. A jestliže o tom that nevíš. You have peace with God. Že máš pokoj s Bohem. If you don't know. Jestli nevíš. But if you would die tonight. Ale kdybys dneska zemřel. On the way home. Na cestě domů třeba. You would go to the Lord. A nevěděl bys jistě, že půjdeš k Pánu. I really would like to pray with tak you first. Se za tebe opravdu chci modlit na prvním místě. Můžu náš úžasný chválící tým.